stalk, stalk, stalk. To je ta noha. Aha, třeň. Aha, třeň. Mm-hmm. Stalk. Ring. Ring, to znám jako ring. Prstínek. Jo. Ring. Aha, to je tady toto. Takže to bude ten prstenec. Tak, v minulé hodině jsme si probrali úvod k učiva volby, takže dneska si nejprve zopakujeme ty základy týkající se hub a pak se v druhé části hodiny zaměříme na nějaké zástupce hub. Takže moje první otázka je, jsou vůbec houby rostliny, jsou to živočichové, kam bychom zařadili tuto skupinu? Houby Maria. Jsou samostatný živočišný druh a řadí se mezi houby. Ano, takže to samostatná říše, stejně jako jsou živočichové, stejně jako jsou rostliny. Mm-hmm. Takže tu spodní stranu klobouku dělíme na dva různé typy. I na obrázku tu vidíme, buď to vypadá takto, nebo takto. Vidíme se na ty názvy. Lupeny a rouky. Mm-hmm. Víš, které je které? Toto je? Lupeny. Lupeny. A tady jsou rouky. Výborně. Mm-hmm. Takže tím jsme si zopakovali ten úvod, to mi prozatím stačí. A dneska se tady pokusíme začlenit trošku angličtiny do toho. Takže vidíte, že jsem tady vypsala 6 nejzákladnějších anglických slovíček, které se týkají stavby toho těla. Zkusíme si je přečíst. Nejprve je přečtu já, aby mě po mně zkusíte zopakovat, aby jsme správně nacvičili tu výslovnost. Takže první slovíčko jsou gills. Gills. Druhé slovíčko cap. Cap. Zkusili byste si tipnout nebo nějakým způsobem odvodit, protože některé slovíčka určitě znáte z běžné angličtiny. Zkusili byste něco přiřadit? Výborně. Mm-hmm. Co to tedy bude znamenat ten ring česky? Zkusíš prstenec. Prstenec, jo? To je dva obrázky, znázorňující nám tyto dvě skupiny. A zkusíme se naučit, jak se anglicky řekne, že je houba jedlá a že je jedovatá. Znamená. A jedlá napadá někoho? Edible. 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 Blízko. Edible. Poisonous. Edible. Edible. Poisonous. Výborně. Takže první z těch věd, kterou bych byla ráda, abyste používali, bude This mushroom has got. Co to bude znamenat ta věta, Eli? Tahle houba má. Má. Mhm. Zkusme si tam teda doplnit třeba, tato houba má červený klobouk. Kdo zkusí? Kluci? This mushroom has got a red cap. Výborně. This mushroom has got a red cap. Tak, teď jsme si teda řekli, které slovíčka a které větičky budete potřebovat pro tu hru a teď si ji vysvětlíme. Poprosím teda o dva dobrovolníky, kteří by mi pomohli s vysvětlováním tady. Výborně, Tome, to je, ty si vem papír a pozdro a pojď tady ke mně. A tak ty přijdeš tady k Tomovi a začneš mu říkat ty anglické věty, začneš mu popisovat tu svou houbu, kterou jsi nastudoval. Tomovým úkolem, pozor, bude tu houbu kreslit. Podle toho, jak ty mu ji budeš popisovat. Až s tím budete spokojeni, až ty mu sdělíš všechno, co jsi mu chtěla sdělit, vrátíš se Vali na své místo a tam budeš čekat. V tuto chvíli přijde řada na Toma. Tom s tím svým nakresleným obrázkem si obejde třídu. Vidíš, že tu všude po třídě jsou různé popisy těch hub. Ano. A budeš si číst. Až si budeš myslet, že jsi našel tu houbu, kterou ti Valča popisovala, tak si pod ten svůj obrázek zaznačíš název, český název té houby a zapamatuješ si, jestli je jedovatá nebo jedovatá. Tak, všichni jsou připraveni? Takže, ready, steady, go! Oj, tak, skupujte. Red and orange, like color, and it has got a big cap. This mushroom has a red ring. This mushroom has got a ring. It's tall, and the stalk isn't slender. White cap. Yes, it has got white cap and it has got red pores. Red pores. Yes. I think that
expensive. Okay, thank you. Zapamatujte si, jestli je edible nebo poisonous a běžte za svým partnerem. Tady máme hřib satán, výborně, že je jedovatou houbu. Potom tady máme muchomorku červenou, že je jedovatou houbu. A přiřadili jste přemenáč osikový, že je jedlý, máte to správně, takže jste vyhráli.